končí, no. To je tak, když člověk dá na rady domorodců. Že jsme v Schengenu. Kam teď? Fakt netuším. No. Tohle vážně vypadá jako cyklostezka, nic a odra. Časí mu se přeje, jemně poprchává, tak nevím, jestli se mám vydat dál. Jsem ve městě Gubon, časí nejáne se umoudřit. Mám za sebou 26 km a je mi hrozná zima. Asi se půjde kam schovat, dát si čaj. Ještě záběr na kolo. Zatím drží.